Koop uw penningen aan de kassa voor de volgende rit. Oké, roll the drum. Oh la la. Move your ass. Look out, here we go. Oh no. Chobotnice, která se jmenuje XXL Krake. Je to za 250 euro jedna jízda. Je to t-shirt. Uvidíme. A co je ten šlipa? Dneska nám to se třeba sračky s těrkou. No, kina mě, legen wir los, wa? Neue Runde, ab geht's. Jedeme. Seid gegrüßt an Bord von der Krake. Auch euch viel Spaß, viel Vergnügen und was sonst noch so dazuhört. Trošku večistí kameru. Bernd Mauersdorf. Wollen wir mal. Also da sind ja dann nur so eine Platte, da wird das Operator dann nicht mehr zu machen. Na to. Bring mal Schwung in die Mühle, hier noch gebummelt. Nice. Ty krávo, takhle z začátku rychlí. Wow. Wow, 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 wow. Warte, so weit, so gut, aber nicht gut genug. Oh, falsche Bra! Oh, no. Go, Pichi! Das ist was raus! Ja, das ist jetzt noch raus! Kurwa! Au! Go, Pichi! Go, Bra! Das war Mutter! Kurwa! Tady. A jo, v pohodě. Wow! Ještě do kolec. Mě to zničí. Wow, to prděle. Já tě nebudu zvedat. Do prdě! Wow!
schließen, bitte schön. Hey, Gruppen, Kobold, diese XXL-Gruppen. Ah. Ta XXX, ta XXX, prostě. To je sadomaso. Já dostávám křeč do levý nohy. Ty vole, jsi tam blbě. Tak tam musíš ještě na booster. Já budu vykreštěnej, na žebre! Země se dělá grilovaná krvicácká chobotnice! Podávej se za studena a za deštiva! To přehnal, ten konec. Mě tam úplně křuplo v těch žebrech. Dobr. Ty vole, to posral. Ano, potlesk. Ty krávo. Jo, ono je to kinder, ono je to dětský. No do píči. Tak brutál to bylo i tak. Postavili jenom magor. Cože? Na tohle dítě by dali jenom magor. To bylo určitě kvůli kamerám. Jo, ono je ještě u toho tady lepka, hele, Marku. Lepka ještě. Na podlaze. Tak jo, to byla chobotnice, takže brutál jsme splnili a jdeme na něco dalšího. Ale jako cíle chobotnice, buď vás to vám udělá blbě, anebo vás to vykiluje. Nebo obojí. A nebo obojí, no. Nejlepší případě. Tohle video bude hodně populární. Dobrý.